Díky, že posloucháte náš podcast. Pokud vás témata okolo fotky a videa zajímají, doražte 1. října do plzeňského DEPA 2015 na druhý ročník fotografického festivalu Fotofest Plzeň, na kterém pro vás chystáme přednášky, workshopy a testování techniky. Chcete vědět víc? Tak mrkněte na web fotofestplzeň.cz. Dobrý den, čau, ahoj. Dneska tady mám Petra z Dastaxu. Ahoj. Čau. Řekni nám něco o tom, co vlastně vůbec děláte. My jsme taková malá firma, která z Jižní Čech, která tiskne fotky, plus vyrábíme fotoobrazy a ještě k tomu si vyvíjíme vlastní systém, který má sloužit fotografům. Já jsem na to koukal, jak na tiskárnu, tak na ten systém, k tomu se potom ještě dostaneme. Ty jsi říkal, že děláte fotky, děláte i obrazy. Já jsem koukal, že třeba děláte třeba pro zákazníky i kalendáře, těch tiskovin asi je jako spoustu, co si u vás můžu objednat. Přesně tak, ale úplně nejzákladnější, o co se fakt snažíme, jsou fotky a obrazy. Mm-hmm. Je to, tam opravdu dokážeme zaručit tu nejvyšší kvalitu na trhu. U těch kalendářů už je to takový, taky je to kvalita, se kterou jsou strašně lidi spokojení, ale není to úplně ta fotokvalita, protože kdybychom měli tisknout kalendář fotokvalitou, tak potom jeden stojí 8-9 stovek a jasně. To si nejsem úplně jistý, že by taky to zákazníkovi klidně nabídneme, ale ty lidi to nechtějí prostě. Jo, takže úplně čeho se držíme, jsou malé fotky, velké fotky a teď jdeme čím dál tím do větších fotoobrazů. Ty jsou oblíbenější. Jasně, já jsem, protože teď jsme tady v prostorech Mockup Spaceu, v nových prostorech, takže ještě nejsou zařízený, ale v těch, co jsou v Brně, který ty znáš taky, tak tam jsem koukal, že jste dělali jakoby veliký printy právě jakoby pro ten prostor, kde oni mají vytištěny ty svoje flatlé. Je nějaký jakoby omezení třeba jako velikosti, který se ty zákazníci musí držet, nebo jako dokážete, když to řeknu blbě, potisknout cokoliv, co člověk chce? Nejzákladnější je držet se nějaký velikosti desek, jestli se vůbec vyrábí. Jo, většinou se vyrábí desky do maximální dílky třeba 3 nebo 4 metrů, takže jako dá se udělat 3 nebo 4 metrový obraz. Není s tím problém, samozřejmě už to leze trošičku cenově do kapsy. Ale zrovna klukům z Mockup Space jsme, teď nevím, kolik jich bylo, jestli jich bylo 12-14 obrazů, si myslím, metr a půl velký, metr na metr a půl, což u nich v tom prostoru se to skoro schovalo, že jsem si říkal, že by se mohli dělat větší. No. Takže, jo, ale když by si to někdo dal do běžných obejváků, tak se mu to tam skoro nevejde. To je prostě už jako obří. No. Ale do těchto velkých prostor by to bylo super. No. Jsou třeba nějaké limity nebo požadavky na ten výstup, který vám ten fotograf musí dodat, abyste vůbec byli schopní to do nějakého formátu takhle vytisknout? Je to strašně individuální. Fakt do tohohle formátu se dá vytisknout klidně i fotka z mobilu. Jo, když je vyfocená hezky nebo hezky upravená, je ostrá, tak to vypadá super. Když to někdo kolikrát může dodat fotku ve velkém rozlišení z kvalitního foťáku, ale jakmile je trošku rozmazaná, tak už to prostě není super. Jo. Víc než i na rozlišení záleží na tom, jestli je ta fotka ostrá. Klidně může mít menší rozlišení, ale v tom tisku je víc vidět, když je fakt jako dobře zaostřená, dobře vyfocená, tak to klidně může mít 5-6 megapixelů a ten obraz na zdi klidně metr a půl velký bude hezký. Jo, dokonce na ty velké fotky si myslím, že není tak důležitá ta kvalita. Protože když se koukáme na ten obraz na zdi a koukali bychom tady někde třeba 2 metry z dálky, jo, tak ta pohledová vzdálenost je docela velká. A je to úplně v pohodě. Když si ve stejné kvalitě vytisknu malou fotku, řekněme 10 na 15, tak na ní koukám z takové blízkosti a vidím tam každý detail. Jo, takže nedá se to úplně říct, že by jako na ten obraz nebyla potřeba jako dobrá kvalita. Samozřejmě čím větší kvalita, tím lepší to je. Ale není to úplně jako klíčový. Jo. Plus jsou další možnosti, jak třeba lidem poradíme, když si nejsou jistý kvalitou, tiskněte to na fotoplátno. Jo, protože to má svoji strukturu určitou a ta struktura dokáže trošku schovat jakoby tu, řekněme, horší kvalitu. Jo, že to nějaký rozpixelování není vidět na tom. Jo, zase když má někdo hodně kvalitní fotku, tak jim říkáme, dejte to na fotopapír, pak na nějakou desku, je to úplně krásně čistý, každý detail je tam vidět. Jo, ale nedá se říct, co je lepší, co je horší, každý musí líbit něco jiného. Co se týče těch materiálů, když si u vás budu chtít něco vytisknout, tak jak jsi říkal, dokážeš mi asi doporučit? Dokážu doporučit, u nás nejoblíbenější je v podstatě jeden druh fotopapíru, který se používá na většinu obrazů a potom je fotoplátno. Nebo fotoplátno jasný, to je napnutý na dřevěný rám. Jo, ale všechny ostatní druhy obrazu děláme tak, že to vytiskneme vždycky na fotopapír a ten fotopapír se lepí na nějakou z desek. Jo, je to důležitý proto, že fotopapír je opravdu jako kvalitní médium. Na fotopapír tiskne opravdu kvalitní stroj, takže na ten obraz, když to nalepíme, tak je ten výsledek prostě super. Jo, hodně firm to dělá tak, že mají stroje, které tisknou přímo jakoby na tu desku, ale ta kvalita toho tisku není taková.
Jo, oni jsou to většinou stroje, které tisknou venkovní reklamu a podobně. Jasně. Neříkám, že ta, že ta kvalita není špatná, ale prostě nedokáže to stejný, co jako 12-barevný fotostroj. Jsou to prostě jakoby tisky na větší pohledové vzdálenosti. Přesně tak, přesně tak. Jako když se potom podíváte na ty fotky zblízka, jsou třeba průškatý jemně, může se stát. Nejsou tam takový jemný přechody mezi stínama, není tam ta krásná černá, jo, kdežto na tom fotostroji to prostě je jakoby top. Samozřejmě ty náklady na ten tisk, jakoby na ten fotopapír a na potom lepení na tu desku a tak, je to mnohem jako nákladnější, než to vytisknout přímo na desku. No. Jasně. A jako můžu říct, že třeba běžný zákazník domů nebo pro babičku to prostě nepozná. No. Pak, když nemá srovnání vedle sebe. Jo, to 100%. Jo. No. Tak ona ve výsledku i mezi jednotlivýma fotopapírama třeba jakoby srovnávat něco je občas docela složitý. Tak. Teď cestou SPEM jsme vezli jednomu zákazníkovi obrazy 1,5 na 1 metr na hliníkový desce a ještě v hliníkovém rámu, opalo to luxusně. Tak jsme mu to donesli domů a on tam měl vytištěný jeden obraz. Právě který se tisknul tou jinou kvalitou. Aha. Jo, a ten rozdíl tam byl zásadní. Jo, když se to dalo vedle sebe, tak černá nebyla černá. A navíc, když jsme to dali vedle sebe, tak jsme viděli, že ten jeho je prostě zelený. Že černobílá není, fotka není černobílá. Jo, takže ty rozdíly tam prostě jsou. Ale když on to neviděl předtím, tak to nepřišlo mu to, jo, že to má třeba jiný odstín. Jo, dokud fakt nevidí vedle černobílou fotku. Tomu rozumím, no. Jakmile to srovnání fakt nemáš vedle sebe, tak je to nepoznatelný. Ty jsi říkal, že jste firma z jižních Čech. Máte jakoby víc poboček, nebo jste jenom jakoby lokální? Jsme lokální. Což ale v dnešní době vlastně nic neznamená, že posíláme. Samozřejmě. Jo, všechno je to nejlepší vyrábět na jednom místě. Já spíš jakoby směřuju jenom k tomu, ve chvíli, kdy si třeba budu chtít jakoby vytisknout nějaký jakoby obraz nebo něco většího, nebo třeba nějakou fotoknížku. Tisknete fotoknížky? Fotoknížky zatím neděláme a k tomu se možná dostaneme, až půjde dotaz na ten systém náš, protože jsme měli velký rozhodnutí, jestli by měl fotoknížky, anebo jestli půjdeme do systému a měl to systém. A tak když se vrátím zpátky, když budu chtít jakoby vytisknout třeba od vás nějaký fotoobraz, je možný se u vás nějakým způsobem jako zastavit? Udělat si třeba nějaké vzorky, nějaké porovnání? Určitě to jde. My máme jednu velkou výhodu oproti ostatním. My se snažíme tisknout všechno na tom nejkvalitnějším stroji. Ať už jde o velký obraz nebo o malou fotku 10x15. Všechno to leze ze stejného stroje na stejnou roli. Velká výhoda toho je, že když si u nás někdo objedná malý fotky, 10x15, 20x30, cokoliv, tak ten výsledek bude stejný jako na obraze. To znamená, že my se s tím zákazníkem můžeme domluvit, pošlete nám ty fotky, my vám je vytiskneme v malém náhledu, pošleme a ten obraz potom bude stejný. Nevím o žádný jiný firmě, která by to dělala stejným stylem. Jo, protože ty náklady na ten tisk těch malých fotek 10x15 jsou vyšší než ty z toho běžného labu, kde to prostě vyjíždí stovky fotek za hodinu, tak u nás to prostě trvá, ale víme, že když zákazník si u nás objedná metrovou fotku a malou fotku 10x15, dá je vedle sebe, tak prostě budou totožní. Stejný povrch, stejná barevnost, všechno. Tohle je skvělý, no. Takže je vlastně úplně jedno, jestli sedím za počítačem v Praze nebo v Plzni, ale dokážu to s váma řešit jako operativně. Přesně tak. Jako samozřejmě člověk může přijet, není problém, když někdo chce výstavu, klidně si přijede. My ale většinou chceme, aby jsme mu to mohli vytisknout třeba dřív trošku, než přijede, protože ono to nějakou dobu trvá. Tiskne se to na metrový role, nějaký proces jakoby je. Jasně. Jako jestli nemá problém počkat půl hodiny, klidně mu to vytiskneme, jo. Ale jinak bych dal nějaké srovnání, pokud si u nás někdo objedná 100 fotek 10x15, což z běžného stroje, kde se tisknou fotky, to vyjede za 10-15 minut. U nás to z toho stroje jede kolem půl hodiny, vyjede role, pak se musí ještě stočit proti ta role, aby ty fotky nebyly prohnutý. Jasně. Pak se to teprve dává řezat ještě a pak se to teprve ještě kolektuje. Takže jakoby třeba u nás, když někdo objedná 1500 fotek, tak je to práce pro jednoho člověka na celý den. Není to, že by to vyjelo prostě ze stroje a vzali jsme hotový balíček, zabalili a poslali, ale ta kvalita za to zase stojí. No. Já už jsem kolikrát takový tisky řešil a ne úplně teda jakoby fotoobrazů nebo nějaký, jako že by mi záleželo hrozně na nějaký jako veliký kvalitě, ale často jsem narazil i na to, že je velký rozdíl mezi jakoby kalibrací monitoru a potom samozřejmě jakoby tím tiskovým strojem. Dokážete těm lidem třeba nějakým způsobem i doporučit to, jak by vlastně ta fotka měla být upravená, tak aby vypadala co nejreálnější? Základní je koupit si kvalitní monitor, samozřejmě, to, což ne každý má, jo. Ale bohužel to nemají ani fotografové. Jsou ochotní dát 150 000 za fototechniku a mít monitor za 4 000. Jasně. Což úplně je to prostě nejslabší článek potom celého procesu. Nicméně většinou lidi mají problém s tím, že ten monitor mají strašně světlej. Jo, ten monitor by neměl vyzařovat barvu. On je podsvícený,
takže on vlastně září. Jasně. Jo, ale správný monitor by měl být v podstatě do šeda trošku. Jo, no potom si na to člověk i zvykne. Ono i na těch fotkách je to potom, nebo uvědomíme si, že ten monitor vlastně září, ta fotka to světlo pohlcuje. Jo, takže důležitý třeba tu fotku si vzít a dát si někam k oknu, podívat se opravdu na denním světle a ona potom vypadá opravdu stejně jako na tom kvalitním monitoru. Jo, samozřejmě, když má někdo potom temnější místnost, bylo by lepší, kdyby si tu fotku třeba proto zesvětlil. Jasně. Ale hrozně těžký někomu takhle jako doporučovat. Jo. Většině nejzákladnější, s čím má nejvíc lidí problém, je, že prostě monitor mají přesvětlený. Jo, displej na telefonu mají prostě úplně na nejvíc daný a to je prostě špatně. No. Ty už si tady zmiňoval, že jste dneska vezli klientovi tisky. Je to jakoby nějaká ze služeb, který třeba jakoby dáváte? Nebo pokud se třeba řeknu, objednám si u vás obrazy, že jo, za spoustu peněz, protože prostě budu chtít super kvalitu a veliký. Je to jakoby ta přidaná hodnota třeba vaší firmy, to, že mi to dokážete dovést? Chceme mít jistotu, no. Jako přepravce je fajn, ale kolikrát se stane, že tu zakázku jako dokáže poničit. Samozřejmě pak, když posíláme něco v malé hodnotě, řekněme třeba kolem 2-3 tisíc, i když je to už velký obraz, tak to pošlem, protože jako za tyhle peníze se nám nedokáže zaplatit přes půlku republiky. Tomu rozumím. Jo. Nicméně, když posíláme obrazy, tohle byly zrovna hliníkové obrazy s hliníkovým rámem, což je obraz, který má kolem 25 kg jeden. Vezli jsme dva takhle velký, jeden menší. Nejsem si úplně jistý, že by to v přepravě přežilo. Jo. Navíc jeden detail, který není úplně třeba znát, nebo plno lidí neví, že zabalit ten obraz kvalitně, aby přežil dopravu, trvá díl, než ho vyrobit. Jo, takže my jsme tímhle v podstatě, že jsme to odeslali, tak jsme stejně ušetřili třeba 1,5 hodiny času. Jo, sice jsme strávili hodinu a půl cesty tam a hodinu a půl zpátky, ale víme, že to tam dovezem. Před klientem jsme to rozbalili přímo u baráku, má novou stavbu, takže jsme to tam rozbalili na zemi, všechno se prošlo, super. Děkuji. Takže prostě kvalita a ten full service je pro vás priorita. Nemusíme trnout na to, jestli to opravdu razí v pohodě nebo ne. Jo. Jasně. A ty už jsi tady zmiňoval systém, který děláte vedle těch tisků samotných. A dokážeš nám o tom něco říct, nějak to přiblížit, co to vlastně je? My jsme se snažili na náš systém, jakoby na náš vlastně e-shop, jsme se snažili napojit něco, co by ušetřilo fotografům čas. Myšlenka byla ta, že fotograf, když nafotí nějakého klienta, tak mu vytvoří galerii těch fotek a klient si je tam může rovnou prohlížet, anebo rovnou z té galerii se může objednat tisk. Výhoda toho je, že ten fotograf vlastně nemusí s tím klientem vlastně řešit vůbec ten tisk. Protože ty fotografové, když jsou to třeba rodinný focení nebo tak, tak ty lidi jim potom vypisují. Tuhle tu fotku nám udělejte 20 na 30, tuhle tu fotku nám udělejte jako obraz třeba 60 na 40 a ten fotograf to musí s tím klientem řešit, musí vybrat správné fotky, taky se občas stane, že si nevybere správné fotky, jo, že nechtít se prostě před to a objedná jinou fotku, musí si to nechat poslat k sobě domů, pak se domluvit s tím klientem, ať si proto zase přijde, vyzvedne, zaplatí a má s tím strašně práce. Když tomu klientovi pošle nějakou galerii, tady si vyberete fotky, sami si to objednejte, přijde vám to domů, tak je to úplně nejsnažší pro toho fotografa. A ten fotograf z toho samozřejmě má peníze. Jasně. Takže jde mu z toho provize. Jo, takže to funguje vysloveně, takže já se s váma jakoby domluvím nějakou spolupráci, nebo se rovnou můžu přihlásit a registrovat přes... Přesně tak. My to akorát musíme ručně potvrdit. Jo, aby se u nás neregistroval úplně každý klient, který si to chce zrovna objednat domů, tak aby automaticky nezískal slevu. Jo. Takže my si ověříme, že to je opravdu fotograf a tak. A jestli tomu fotografovi dáme 20% slevu na tisk, anebo si to objedná u něj klient za naší cenu a fotografovi pak přičte 20% jako do provize, to už je na něm. Jo. To už je vlastně finančně to stejné. Jasně. Jo, nebo kdyby to ten fotograf chtěl prodávat dráž, tak samozřejmě může. U nás si může přenastavit ceníky na vyšší ceny. Aha. A nebo naopak si může přenastavit ceník na nižší ceny. Třeba řekne, objednejte si to přeze mě a já vám dám 10% slevu. Takže fotografovi zbyde 10, 10 jde i klientovi a tím ho motivoval, aby si to objednal přes něj. Jo, a fotograf získává provizi i z toho, když si tam klient nahraje ještě vlastní fotky pro tisk. Aha. Takže se to občas stává. Takže to může jakoby využít i ten klient. Přesně tak. Když už do toho má přístup. Jo, přesně tak. On si vybere fotky třeba ze svatby, vybere si tam 50 fotek, který chce, a přitom má fotky ještě rodinný z té svatby, tak si do té objednávky přidá. Takže se nám stalo, že si někdo objednal řekněme 20-30 fotek, myslím, že to by bylo, ale k tomu si přihodil 250 fotek vlastních. A fotograf i z těch 250 fotek získal potom provizi. Jo, že ten klient si to objednal přes něj, takže my ty peníze dáme fotografovi. Jo. Tohle je hlavně asi jako veliký ulehčení, že jo, těm fotografům, ty už si to nakousnul, ale v tu chvíli, kdy jakoby vy za toho člověka uděláte tu komunikaci prakticky jakoby s tím klientem a ještě on se může spolehnout na to, že to dává jako vytisknout někam, kde jako mu zaručí tu kvalitu. Tak je to takový jako win-win. Oni fotografové to často k tomu píšou, že prostě nechte si to udělat tady já zaručím za tu kvalitu.
Jo, oni se potom vyhnou těm reklamacím, že třeba ale ty fotky vypadaly dobře, nebo když jste nám dávali balíčku pět vytištěných fotek, byly super. Pak jsme šli do drogerky, nechali jsme si to vytisknout a jsou prostě hnusní. Jasně. Jo, takže tak oni prostě řeknou, nechte si to vytisknout tady, budou přesně podle toho a je to. Ten systém ve chvíli, kdy už se tam jakoby registruje jako fotograf, ty alba se tam nějakým způsobem jakoby třeba jako ukládají na delší dobu, nebo to je tak, jako, že se zpracuje zakázka a fotky se jako pošlou jinam? My tam máme, protože ten systém není úplně nejlevnější na vývoj a na provoz, ty data něco stojí, tak máme verzi zdarma a verzi placenou. Aha. Verze zdarma je plná funkcionalita, všechno tam funguje, není to jenom na odezdávání fotek, je to i na prodej fotek elektronicky ke stažení, je to i nějaký náhledový alba pro fotografii a tak, ale to album je tam měsíc uložený. Všechny ty data jsou tam měsíc, potom se to smaže. Pak, když si fotograf u nás platí, tak si vybere vlastně data, si u nás kupuje datový balíček, jasně, jestli chce 50 giga, jestli chce půl tera, tera a takhle. A ty fotky tam má pořád, dokud vlastně ten balíček nevyčerpá. Jo. Jo, když už to má plný, může starý alba odmazat a tak, jo. Jasně. Je to proto, funguje to o tom, že ty fotografové přesto odevzdávají fotky místo toho, aby je poslali přes úschovnu, na flešce a takhle. Prostě ten klient má galerii, kterou se otevře na mobilu, v počítači, v tabletu, kdekoliv se na to může kouknout, má je pořád online, kdykoliv si z toho objedná tisk a podobně. Jo. Jo, navíc ty galerie se ještě v podstatě grupují podle klienta, když se nastaví podle toho. Jestli k jednomu fotografovi ten klient chodí víckrát za rok, tak pod jeho heslem si prostě vypíše všechny galerie z focení minulý rok a podobně. Jo, když ho ten fotograf samozřejmě nesmazal. Jasně. Jo, a taky se stává, že to, že když někdo dělal jarní focení, podzimní focení, pak vánoční focení, tak na Vánoce si někdo rovnou objednal fotky i z té galerie, prostě jarní. Jo, takže občas se to fotografům opravdu vyplatí tam ty fotky nechat, i ty původní. No. A je to zase služba pro klienty od toho fotografa. Prostě vy jste se u mě nechali nafotit, tak tady ode mě máte prostě ty fotky dva roky online, pořád, kdykoliv si tam můžete, stáhněte si je, objednejte si tisky, co chcete. A zároveň je skvělý přesně to, co jsi říkal, že kdykoliv si to můžu nechat otisknout. Přesně tak. No, protože přesně z tak. Osobní zkušenosti vím, že ve chvíli, kdy se člověk nechá vyfotit, že někde vybereš si nějaký fotky, tak. Ale s odstupem času by si vybral třeba nějaký jiný, což zase tomu fotografovi teda ve výsledku přinese nějaký peníze zpátky. Přesně tak. No. Ono mu to hodně ušetří i hlavně čas tím, co bylo jedno z nejzákladnějších, co nám fotografové psali, že lidi jim po 14 dnech píšou, mě vypršel odkaz z úschovny. Můžete mi to poslat znova? Jasně. Jo, takže tady se to prostě neřeší, ty fotky tam jsou. Minimálně jsou tam teda ten měsíc. Fotograf vidí, jestli si to ty lidi stáhli, nebo jestli si to prohlídli, takže on je případně může zaurgovat, jako za chvilku vám to prostě jako zmizí to album, takže stáhněte si to, nebo prostě většina těch fotografů to u nás má placený, no. Za malý částky je to, jasně, jenom aby se zaplatili data. Rozumím. Ty provize, které z toho mají ty fotografové, ty se jakoby jim kumulují třeba na nějaký služby, nebo se jim to jako vysloveně vyplácí? Je to podobně s tím fotografem. Jo, takže jsou jako obě varianty. Oni si z toho můžou zaplatit další členství u nás. Aha. Můžou si z toho sami vygenerovat dárkový poukaz na tisk, takže buď ho sami hned využijou jako slevu na tisk, a nebo to fotografové dali do balíčku do svých. Jo, že místo toho, že nafotí někomu svatbu a do toho jim dají 50 fotek nějaký velikosti třeba, vlastně když to odevzdávají, tak místo toho nafotí svatbu a dají jim poukaz na 500 na tisk. Jo. Jo? A dobrý je, že oni odevzdají někomu poukaz na 500 na tisk a ty lidi ho využijou a už z toho mají zase provizi. Ty 500, který ty lidi využili. Jo? Takže jakoby takhle motivujou a nejsem si jistý, jestli někdo již dostane poukaz na tisk na 500, že ho nechá jen tak ležet. Myslím si spíš, že ne. No. Něco si objednají. No. A tyhle ty cenové poukazy fungují líp než procentuální. Já si myslím, že už lidi jako tolik neslyší nějakou slevu, tady u mě máte 10% slevu, tady máte třeba 20, ale a když to funguje tady ode mě, k focení máte poukaz na 500, tak... To je věc jedna a věc druhá je, že to i něco říká třeba o tom fotografovi jako takovém, co se týče jako kvality té práce. Jo. Jo, že má jako vymyšlený určitě zase něco navíc a fyzicky prostě ví, že dostanou ty lidi prostě super fotky. Je to tak. To je skvělý. Ono to zase jako je i výhoda pro toho klienta, protože třeba nevyhovuje mu to, že by měl dostat malý fotky, třeba by nevěděl, co s nima. Takže místo toho si třeba objedná za tu cenu obraz. Jasně. Jo, že prostě sám si vybere, co chce v té ceně. Je to pro něj lepší. Jak vás vůbec napadlo jakoby tenhle systém jako začít dělat? Já úplně upřímně ani jako asi nedovedu jako zpětně říct, no. Ale asi to je o tom, že já sám jsem byl fotograf. Takže když jsem jako začínal tu firmu s tiskem, tak jsem jako věděl, co by mi dokázalo ulehčit jako práci. A snažil jsem se to nějak jako to samozřejmě implementovat. No. Věděl jsem, že náš tým programátorů je schopný, který to dokáže, jde to sice ty úpravy pomalu, ale je to na špičkový úrovni, tak jsme prostě vymýšleli a šlo to. No.
A teď určitě řešíte spoustu takových věcí, jako je třeba GDPR. Předpokládám, že to asi jakoby ty programátoři nějakým způsobem museli jaký jako zaimplementovat. Přesně tak. A asi lidi, kteří jakoby budou ten systém využívat, se nemusí bát, předpokládám, jakoby zrovna na to, protože je to velká programátorská firma, která to řeší pro hodně klientů, tak na to byla zpracovaná právní analýza. Stálo nás to opravdu nemalý peníze. Tohleto, jo, takže je to tam opravdu jako technologicky je to všechno vyřešený, takže se lidi nemusí bát. Samozřejmě je to otázka o tom na toho fotografovi, jestli se bojí on, ale všechny alba jsou zaheslovaný, přístup tam má jenom on. Řeknu to úplně upřímně, že my k těm zdrojovým datům nemáme přístup ani my. Dokud si člověk neudělá objednávku, my se k těm fotkám nedostaneme prostě. Jasně. Takže nevíte, co tam alba. Ty lidi mají. Přesně tak. Já jsem tam vysloveně jenom z toho důvodu, nemyslím si úplně, že fotografové by se báli jako o fotky jako takový, ale samozřejmě, když potom pracuje s tím klientem, tak hodně lidí se třeba na tohle to zeptá, kde se ty fotky jako můžou objevit nebo kde se jako schraňujou. Jsou v podstatě samozřejmě jsou uloženy na zabezpečených serverech. Jo, kdyby byl nějaký hackerský útok nebo něco, ale to se může stát úplně asi všude. Jo. Nicméně všechny ty alba jsou samozřejmě, nebo takhle, klient si může zvolit, jestli to album má být zaheslovaný, jo, ale ty alba jsou prostě zaheslovaný pod heslem, který dá jenom tomu klientovi. Jo. Jestli ten klient to heslo už dá někomu dalšímu, babičkám, ať se podívají, nebo něco jiného, tak prostě je to něco jiného. Nebo jestli někdo bude zkoušet zadávat různý hesla, tak jako může, jo. Ale myslím si, že je to opravdu zabezpečený, opravdu jsme na to dbali hodně. Jo. Ani v našem systému se třeba nedá dostat k fotce v plném rozlišení. Ta tam prostě jakoby veřejně přístupná není odkudkoliv. Jsou tam třeba případně jenom náhledy. Jestli si někdo tam aktivuje třeba v tom systému i vodoznak, tak prostě ten vodoznak je napevno daný do té fotky. Jo, takže když si třeba vidí v tom albu fotky s vodoznakem, aby někdo neukradl, objednává si tisk, tak i do toho tisku skočí ta fotka s vodoznakem, ale u toho poznámka nebojte se, jako ten vodoznak bude odstraněný, v tisku nebude. Jo. Ale prostě snažíme se, aby všude opravdu byly chráněny ty fotky a aby žádný fotograf nemohl říct, že jim to prostě někdo mohl ukrát, nebo že by jim to prostě vyscreenshotoval a podobně. Jo. Teď to prostě nejde. Když jsem se ptal na to, co všechno jakoby tisknete, tak si zmínil ty fotoknihy. Je to něco, s čím teda přijdete teďka do budoucna? Je to hodně finančně náročné dělat fotoknížky. Zejména po stránce systému. Ty systémy stojí miliony. Jasně. Jo, my bychom tu knížku uměli vyrobit fyzicky, ale aktuálně na ní neumíme přijmout objednávku. Jo, že jako nemáme ten software, který by uměl zpracovat tu objednávku, že si tam lidi naposouvají ty fotky a podobně. Jo. A je otázka, jakým stylem jít. My bychom mohli, ty systémy jsou, existují, ale už by zase neuměl napojení na ten náš systém. Jo, a fungovalo by to trošku jako nepříjemně, že když chce člověk fotoknížku, musí si udělat jednu objednávku, k tomu objednávku na obraz a teď by to nešlo třeba spojit, nebo jsme to museli ručně spojovat. A já osobně nemám rád věci, kde se můžou stávat chyby. Jo, takže pro mě prostě zděšení, že bychom museli třeba štítky na balíky dělat ručně, jo, protože tam se prostě stane chyba a takovéhle věci. Takže všechno máme opravdu automatizované, aby se nikde nemohla stát chyba. Pro nás je to lepší, že v uvozovkách to může dělat kdokoliv, tu práci u nás. Samozřejmě je to hodně nadnesený, jo. Samozřejmě jsem rád, jako, že máme u nás opravdu kvalitní lidi, ale tahle ta chyba se tam prostě stát třeba nemůže. Jo. Stejně tak nechceme. Nebo snažíme se všechny věci dělat, aby byly co nejvíce automatizované, aby dobře fungovaly. Takže jediné řešení je, že bychom ten systém vyvinuli sami. A to uvidíme, jak dlouho to bude trvat. No. Takže je možné, že se někdy jakoby dočkají vaši klienti. Že možná, takže uvidíme. No. Jasně. Hele, ve chvíli, kdy třeba mi fotograf nafotí tu svatbu, pošle mi výběr těch fotek, já se rozhodnu pro ten tisk. Jak třeba dlouho trvá vůbec jako zpracovat tu zakázku? Ono záleží, jestli je třeba sezóna nebo ne, úplně jako vánoční, ale my garantujeme nejpozději do 3 dnů. Jo, což je ale fakt jako nejpozději do 3 dnů, jako většinou toho vysíláme druhý den ty věci. No. Jo, když to jsou Vánoce, tak se to prodlužuje. Jasně. Jo, ale opravdu záleží, co si kdo objednal, jak si co objednal. Jo. Takže, ale i obraz není problém prostě do druhého dne nějak odeslat. No. Ale nedáváme lidem tu garanci. My tam opravdu píšeme do 3 dnů, protože nikdy nevíme, který den se to prostě jako nasype. Většinou třeba v neděli se toho nasype hrozně moc těch objednávek, neděle a pondělí, takže nejde všechno odeslat hned v pondělí. Jo. A potom se to postupně uvolňuje, že když nám někdo pošle třeba objednávku ve čtvrtek ráno, tak hned ve čtvrtek odpoledne mu ji pošlem. To je super. Jo, ale dáváme prostě garanci. Kdo by tu garanci opravdu chtěl, jako úplně fakt, že to má druhý den, tak nabízíme ještě expresní zpracování za nějaký příplatek. Jo, a to opravdu, když ta objednávka přijde, tak to je hned první, co se začne dělat.
Jasně. Jo, takže i kdyby to byla velká objednávka, tak hned jde na víc tiskových strojů najednou, se pustí, že to neběží jenom najednou, ať se opravdu jako vyrobí co nejdřív a hned ji posíláme. Mm-hmm. Tohle je skvělý, no, protože sám jakoby vím, že mě vždycky nebaví čekat na to, než vůbec jako dostanu ty printy potom z tiskárny. No, ale ono tak vždycky bývalo, že všichni byli jako zvyklí jako čekat na ty tisky týden. Akorát teď prostě e-shopy dodávají zboží rychle a lidi jsou na to zvyklí a úplně si neuvědomují rozdíl v tom, že dodat zboží z regálu není to samé, jak tu zakázku vyrobit. To 100%. Jo, že když je něco někde skladem, tak nechci říct, že to je málo práce, jo, ale prostě stačí to v pouzovkách vzít, zabalit a odeslat. Jo. U nás, když nám ty data přijdou, tak my si je teprve musíme stáhnout, zkontrolovat, projít to, případně ještě volat klientovi, jestli opravdu to chtěl takhle nebo ne, jestli tam je nějaká chyba. Hmm. Pak to pustit do tisku, pak to zkontrolovat, zabalit, odeslat a trvá to hodně hodin. Hmm. To je ten postup. Je možný v normální době, teď samozřejmě ne, protože je všechno zavřený, ale je možný někde jakoby vidět fyzicky vaše tisky na nějakých výstavách nebo u dealerů, nebo u prodejců, fototechniky? Kolikrát to mají ty fotografové přímo v ateliéru, ty tisky. Uh-huh. Jo, takže když tam klient jde, tak oni mu samozřejmě ukazují, pro ně je to taky kšeft, takže jasně. Oni mají na ukázku to, co chtějí, aby si ten klient objednal. Výstavy samozřejmě děláme, nemůžu aktuálně říct, kde by nějaká visela, nebo jestli to bylo uzavřené, nebo jestli prostě ty výstavní prostory jsou nebo nejsou, ale vím, že třeba na podzim, nebo skoro před Vánoci, jsme vyhráli celostátní zakázku na 130 obřích metrových obrazů. Samozřejmě můžou se podívat v mockup spaceu na ty obrazy. Jo, ale že bychom měli nějaký přímo výstavní místa, to ne. Ale jako výstavy tisknem, myslím si, skoro 2 do měsíce určitě tisknem. Docela... Teď je toho méně teda samozřejmě. Jo. Teď se toho každý jako bojí, ale nedovedu úplně říct, kde to bude vystavený a kde ne. Jo. Jasně. Jednu dobu jsme řešili, že bychom možná mohli tisknout pro Národní muzeum fotografie, což je zrovna u nás jako ve městě, jenomže oni investovali do vlastní techniky a úplně se toho nechtějí vzdát, takže my jsme tam aspoň dělali konzultace toho, aby trošku věděli, jak to má pracovat a jak to má fungovat. Jo, ale protože už tam měli koupenou vlastní jako techniku, tak u toho zůstali a jako tisknou si tam sami, no, ale měli tam od nás takovou podporu aspoň. No. Teď, když mluvíš o té podpoře, napadlo mi ještě v tu chvíli, kdy budu fotograf a budu si chtít jakoby, od vás nechat zpracovat ty fotky, dokážete mi třeba jakoby, nějak jako online, po mailu, po telefonu poradit třeba jakoby, s tím, jak bych vám ty fotky měl jako co nejlíp předat? Nemyslím teď, jako, co se týče jako retuše, ale i co se týče třeba spoustu lidí vůbec neví, jak má ty fotky jako ukládat, do jakých formátů. Víš, aby jakoby, tam nebyly nějaké jako ztráty. Kdo si není jistý, tak nám vždycky napíše na Facebook nebo na Instagramu a snažíme se reagovat co nejdřív. No. Takže tam je jakoby, od vás prostě ta podpora. Protože když nám někdo napíše, tak to není o tom, že bychom mu napsali, jak to prostě udělejte nebo tak. Jo. A když nám někdo opravdu napíše nebo nám napíše do poznámky objednávky něco, tak opravdu každou poznámku objednávky čteme a kontrolujeme. Já se ptám jenom jako z toho důvodu, že prostě spoustu lidí, kteří začínají, že se v těchhle těch jako technikáliích úplně nevyznají a samozřejmě pro ně je to zase nějaká přidaná hodnota, proč třeba nechat tisknout u vás v tu chvíli, kdy mají za zády nějaký support. Ptají se kolikrát lidi, jestli tu fotku mají upravovat velikostně na ten tiskový rozměr při nějakým 300 dpi. Říkáme, vůbec to nedělejte, dejte to prostě v plném rozlišení, v plné kvalitě, co to máte. Protože naše stroje třeba tisknou při 600 dpi, což jako běžně jako fotostroje netisknou. Takže prostě i na tu malou fotku, ať to nechávají v plném rozlišení a nezmenšují to zbytečně. No. Jako, je to škoda. Tak se počká o 10 minut díl při nahrávání fotek, no, to asi ničemu nevadí. Jo, takže čím vyšší kvalita, tím samozřejmě líp. No. A pokud si někdo není jistý, ať nám to napíše do poznámky, objednávky, ať nám napíše nebo cokoliv. A my to s ním potom řešíme individuálně. No. Je třeba jakoby něco, dostali jste někdy třeba nějakou jako poptávku na tisk, který prostě jako není zrealizovatelný? Stane se to? Jasně zaskočil. Trošku. Asi úplně ne, možná. My těch technologií máme víc, to je naše hrozná výhoda, protože my máme i technologie na reklamní tisk u nás, čímž my si trošku vyplňujeme celoroční sezónu. Protože na tisk fotek je to někdy třeba jakoby začátek léta a potom Vánoce, kdežto, když máme ještě ostatní stroje na reklamní tisk, tak zase firmy potřebují třeba na začátku roku, když rozjíždí marketing a podobně. Takže my v podstatě máme furt napilno a díky tomu, že máme tolik technologií, tak když chce někdo prostě venkovní tisky, kde úplně není ideální vystavovat fotopapír ven, že jo, aby tam třeba nezvlcha tak jsme schopni to prostě udělat.
Takže dokážete opravdu pokrýt asi jak... Dokážeme toho udělat opravdu hodně, co se týče hlavně velkoformátu, velkoformátových tisků. Teď děláme nějaký vyřezávaný i zvířata z hliníkových desek a takovýhle, takže jako dá se přímo i tvarový obřez těch obrazů udělat, to taky není problém u nás. Když někdo bude chtít třeba kruhový obraz, dá se. Ale potom jsou takové specialitky různý, když někdo chce jako speciální papíry na vizitky a to, tak to už neděláme. To už bychom opravdu museli mít tak široký sortiment a záběr, že to ne. Hlavní pro nás jsou prostě ty fotky. Dělat prostě na 100% a mezi tím potom teda dokážeme udělat, když někdo řekne, chci udělat ty dvě reklamní plachty, tak na to prostě technologii máme. Tak to taky děláme. Skvělý. Za mě jsou to asi všechny otázky, které jsem tady měl. Je něco, super, co jsem třeba vůbec jako neřekl, aby si to chtěl zmínit? Asi se nezeptal, jestli by u nás lidi měli tisknout. Tak. To předpokládám, že by asi měli, protože podle toho, co si mi řekl ty tady, podle toho, co já jsem si zjišťoval, když jsem se připravoval na rozhovor, tak jako musím za sebe říct, že vlastně jako nevidím důvod, proč ne. Jo, protože ten systém, který máte, mě dává jako velký smysl. A i co se týče těch jako služeb, které jsou okolo toho, a co, i co se týče jako kvality těch tisků, kterou jsem jako mohl vidět, prostě my si za tou kvalitou stojíme, no. To je taková symbioza, která mi fakt jako dává. Když nám napíše nějaký fotograf, že s náma chce spolupracovat, my to vyřešíme tak, že mu pošleme nějaký slovej poukaz. Vyzkoušíte si, co chcete. My nemáme žádný jako náš testovací balíček připravený. Tady jsou naše fotky kvalitní z fotobanky, krásně ostrý, který vám pošle, můžete se vidět, jak to vypadá. Ale prostě tady od nás máte několik stovek, objednejte si ze svých fotek přesně, co potřebujete. Můžete si... lidi to prostě mají otestovaný, vidí to u sebe. Můžete na si podle toho přesně podívat na monitor, jak vám to sedí a radíme, objednejte si černobílou fotku, objednejte si nějaký portrét, kde je nějaká pleťovka vidět, objednejte si něco, kde je třeba hodně červený barvy, protože ty stroje to zvládají fakt dobře u nás, kde je nějaký západ slunce nebo tak. Jo, tam, kde jsou prostě ty extrémy těch fotek, aby poznali ty limity, které prostě by byly jakoby poznat při nekvalitním tisku. Přesně tak. Jo, takže takhle se to snažíme a asi se nám to nikdy jako nevymstilo. Občas někdo třeba napsal, že mu ty fotky přijdou tmavší, pak jsme to s ním teda jako vyřešili, že ten monitor asi nemá úplně jako světlej, ale i podle toho, co koukáme v diskuzích po internetu, tak ty reference jsou jenom kladný, což nás strašně těší. No. Toho jsem si právě všiml taky, těch kladných referencí. A jak říkám, když kluci řešili ty vlastně velké formáty do toho svého ateliéru a pak když mi ukazovali to, jak to dopadlo, tak to je jako jsme, fakt super. Tady tomu pánovi, co jsme vezli ty velkoformátové obrazy, tak on právě říkal, že koukal k nám na web a ptal se nějakých lidí, kde je to, kde by mu doporučili tisknout a padly mu tři recenze a překvapilo ho, že všechny tři byly na nás. Takže byl rozhodlej hned. No. Takže to jméno už máte mezi těma fotografama? Já doufám, že jo. No. Jako těch firm je samozřejmě víc tady. No, a nechci na něj říct nic špatného, já jsem rád, že tady ta konkurence je. Ta je vždycky zdravá. No, což je úplně jako super, protože i kdyby ta konkurence nebyla, těch podobných firm, jako jsme my, tak taky tak daleko nejsme, protože nás to fakt jako tlačí dál. No. Jak to vlastně děláte dlouho? 6-7 let možná. Začínalo to tak, že jsem měl jeden stroj u mě v pokojku doma. Pak jsem to přestěhoval někam do větších prostor, pak zase větších prostor a teď už máme pořádný prostory, nějakých 6-7 lidí. Samozřejmě, když je Vánoce, tak ještě víc. A už to jde trošku ve velkým. No. Jsem si úplně nepředstavoval jako ten start z pokojku, kde jsem to dělal ještě při jiný práci a při škole. A ne, no, takhle do velké firmy, no, relativně. Ale je zase super vidět firmu, která je lokální, česká, a dělají to lidi, kteří to mají rádi. Jo, snažíme se o to. Proto i vyvíjíme ten systém, který je jediný český. Samozřejmě zahraniční jsou, ale snažíme se to dělat přímo pro český fotografy. No. A ty zahraniční mají asi zase jako nevýhodu v tom, že nemají ten background v té tiskárně. Jo, oni jsou přesně tak. No. A oni nemají tu podporu pro ty úplně jako český fotografy. No. Ten systém není český. To je pravda druhá, že může být takoby nějaká bariéra v tom jazyce. Nám se kolikrát stává, že nám volají přímo klienti právě. Jako, že si objednávají fotky z té galerie a že chtějí poradit. Jo. Tam se to asi nestane, jo, když by zavolali někam jinam. Jo, a myslím si, že taky český fotografové mají možná trošičku jiný požadavky než ty zahraniční. Takže se to snažíme ten systém vyvíjet a diskutovat přímo jako s tím, aby jsme to dělali na míru tady pro ně. Super. Já ti děkuju za rozhovor. Super. Díky. Díky, že jsi dorazil. Měj se fajn. Ty taky. Ahoj. Čau.